Dobrý den, ráda bych vám ukázala aplikaci Learning Apps, kde můžete najít spoustu zajímavých věcí na výuku. Když si learningapps.org otevřeme, objeví se stránka, která není v českém jazyce, ale my si tady u vlaječek můžeme český jazyk přehodit. Tak, a již stránku máme v českém jazyce a můžeme tady buď procházet aplikacemi bez přihlášení a využít nějakou již hotovou aplikaci, nebo si aplikaci samozřejmě můžeme vytvořit. Přihlášení je zdarma. Takže já si tady dám procházet třeba aplikacemi. Vidíte, že jsou tady různé podkategorie. Můžeme si tady dát, jestli chceme mateřskou školku, první stupeň, druhý stupeň nebo vyšší vzdělávání. A všechno se nám zkategorizuje, vyfiltruje a můžeme něco si zahrát. Je tady článek, do kterého můžeme doplňovat, je tady nějaká číselná řada, doplňování do mapy, trávicí soustava. Takže všechno můžeme využít. A když si tady dám vytvořit aplikaci, tak se můžeme podívat, co všechno můžeme vytvářet. Hledání párů, rozřazování do skupin, číselnou řadu. A nemusí to být jen číselná, můžeme tam dát obrázky nebo jenom text. Různé řazení, doplňování textu, přiřazování k obrázku třeba v zeměpise, kde potřebujeme do mapy přiřadit nějaké pojmy. Různé volné odpovědi, nebo i tady níže Pexeso, Šibenice, křížovka, pucle, tajenka a i oblíbené dětské, třeba chcete být milionářem a další a další. Takže já se přihlásím, tady na tlačítko přihlásit se, už mám vytvořenou registraci. Tak, už jsem přihlášená a tady se můžeme podívat do záložky moje aplikace, kde dokonce moje děti, které učím, tak tady přidávají různé aplikace, aby jsme si je pak mohli zahrát a procvičit. Takže si tady můžeme vzít, třeba chcete být milionářem. Vidíte, že jsou tady různé otázky. A pokud se mi v té aplikaci již vytvořené něco nelíbí, tak já si mohu dát upravit aplikaci a třeba nějakou chybu opravit. Všechno mě navádí. Takže ještě dojedu úplně dolů. Můžu tam dole dát i nějakou zpětnou vazbu, když je všechno správně vyřešené, a mohu tam dát i nějakou nápovědu, aby dotyčný věděl, co v tom daném příkladu má dělat. Pokud mám opraveno, můžu dát tady uložit aplikaci. Pěkné na tom je to, že já na procvičování mohu dětem poslat tady odkaz, nebo můžou si naskenovat QR kód a využít jej. Další věc je, že třeba pokud se mi tato aplikace líbí, já mohu vytvořit podobnou aplikaci a samozřejmě ji mohu zveřejnit. Tak, mohu jenom třeba opravit některé názvy, některé věty. Já se ještě tady vrátím do mé aplikace a chtěla bych ukázat třeba obrázky. To je Pexeso a máme najít obrázek a pojem lidského těla. Takže když si tady dám upravit aplikaci, tak vám jenom tady chci ukázat, že se tady dá vybrat obrázek. Vidíte ten obrázek, jak vypadá, mohu ho opravit. Takže krásně takhle jednoduše lze vytvořit aplikaci, kterou děti pak mohou použít ve výuce.
Takže já vám přeji hodně štěstí při tvoření dalších a dalších aplikací, které můžeme pak mezi sebou sdílet. Pěkný den.